Zdravím lidi, vítám vás u 8. dílu mojí let's play série hry Watch Dogs Legion na kanálu Jekyll Haven's Den. Dnes budeme pokračovat v hlavní dějové lince tam, kde jsme posledně skončili a dáme si infiltraci do stanice Nového Scotland Yardu. Do stanice mají přístup jen uniformovaní policisté a lidé z Albionu. Tak my to vezmeme za někoho z Albionu. Konkrétně to bude kontraktorka Albionu Kam Ongová, které nepovolili vyšší bezpečnostní přístup. Takže bude na Albion nakrklá a to je přesně náš člověk. Tak a jsme na místě. Stanice Nového Scotland Yardu. Well, Albion certainly made themselves at home. And the entire police service. But don't worry, if you're not pleased with your privatized goon squad, just take your business across the street. I was never much of a fan of the Met, but I can't say I was itching to see them replaced with war criminals either. Not to worry, the only difference now is the uniform, assault weapons, and the fact they're motivated by profit over public service. Now, any record or information on the spiderbot will be further in. Vypadá to, že se tady Albion plně zabydlel a spoustu policistů nahradil svými lidmi, čili de facto válečnými zločinci. Takže proč tu jsme? Musíme najít důkazy ze spiderbota, kterého řídil záhadný důstojník, který zřejmě sloužil na této stanici. Tak se to nejdřív porozhlídneme. Tak venku zdá se nic zajímavého. Sakra. Tak rychle hacknout, než si mě všimne. Do háje. Bejvalá rivalka nás viděla. Tak to se jí musíme zbavit. Jau. Hezká dokončovačka. To si budeš pamatovat. Co to tu máme? Příležitost osvobodit místního aktivistu, tím, že mu sundáme pouta. Tak to se nesmíme nechat ujít, jdeme na to.
Tak, aktivista osvobozen. There we go. I think you just made a new friend. If Albion wanted to lock them up, they must be dangerous. And dangerous we can use. Spot on. Tak, teď se jen vyhnout tady tomu hlídači a dostat se nahoru. Pořád neodchází. No tak ho obejdem. Tak a jsme nahoře. Well, is this it, our spiderbot? According to the serial numbers, this matches the A sakra, další hlídač. No tak pojď na férov, ty něco uvidíš. Navigate the spiderbot from out of that room. I'll need a direct connection in order to learn more from our Au, to bolelo. Au, au, au. Tak dobrou noc, pane hlídači. Tak ten poškozený spiderbot by měl být tamhle, ale jak se k němu dostat? Ne, tudy to nepůjde. Musíme zpátky přes tu laborku. Tak, zbavit se dalšího svědka. A je to. Ne, tam je další hlídač, tam teď nepolezu. Dobrý, otočil se, tak rychle než se vrátí. Ne, tudy to nepůjde, tak zase zpátky. Jo, moment, Bagley vlastně říkal, že toho spiderbota musíme hacknout. No tak to zkusíme přes kamery. Ale, tak tady je. Tak jeden hack. A tu máš. Tak technik je v limbu. A my se s tím poškozeným spiderbotem musíme dostat nějak ven. Takže musíme přes ventilaci, aby si toho spiderbota nikdo nevšiml. Na to, že má utržený 2 nožičky, tak funguje docela dobře.
Ne, tohle jsem měl nechat otevřený, jako rampu. Hele, co to je? Daltonova maska. Zřejmě ji vytáhli z budovy parlamentu. Asi to je jediný, co po něm zůstalo. Tak tady to otevřít. Aho. Sakra, vedle. Tak musíme znova. Jo, tady tohle jsem měl ještě otevřít. Tak a vzhůru do ventilace. Tak po těch trubkách přes ty velký větráky. Ne, zase vedle. Tak zdá se, že na Albion panují rozdílné názory i uvnitř policie. No vida, už jsme skoro na konci. Tak jen dál. A máme našeho spiderbota. A podle čísla je skutečně registrován na metropolitní policii. Got it. Scanning spiderbot and accessing its internal drives. While I'm analyzing this data, you should make yourself scarce. Unless you'd like to explain to your new, heavily armed, privatized police force why you've broken into the station. Fine. Tak, než Buggly zjistí, jaké tajemství v sobě ten spiderbot ukrývá, tak bychom radši měli zmizet z té policejní stanice. A co se to ještě trochu porozhlédnout?
Tak rychle zadem přes cely, aby nás neviděl. Sakra, tak tady jsme nechali tělo, ale zatím si ho nikdo nevšiml. Tak to bychom radši měli nechat zmizet. A je pryč. Jak se dostat dovnitř a sebrat tu masku? Ten Bobik tam pořád pobíhá. Samozřejmě mu takhle neříkám, ale je to oficiální přezdívka britských policistů v těch srandových čepicích. Proč leze přes ten stůl? Tak, rychle zabavit a teď máme šanci. Honem. Moc pěkný model města. Tak, maska je naše a můžeme zmizet. A kruci, tak teď si nás opravdu všim. Tak, pryč. Pořád je za náma. Tak rychle ho zneškodnit, než třeba zavolá posily. No tak to muselo bolet. A už je po starostech. Tak teď hacknout ovládání, otevřít bránu a rychle zmizet. You found has a satellite-based GPS module that regularly pushed its location to a specific ground station. We're this far down the breadcrumb trail, we might as well keep following it. Pushing you the ground station's coordinates. Takže spiderbot obsahoval souřadnice GPS, které vedou k nějakému místu u Lambert Bridge. No, tak metrem co nejblíž. Pořád jsme daleko a nechce se mi chodit, tak si půjčíme tady tu kárku. Hele, zas tak daleko to nebylo. Tak zaparkujeme tady na kruháči, ať nepřekážíme. The GPS history of the spiderbot we recovered regularly pinged these coordinates. Our mystery witness to the real bombers must have come to this lovely, damp location several times. Good place to hold the world's least pleasant dinner party. Or to discreetly dump a body into the Thames. Tak zdá se, že jsme na místě. I'm detecting a surveillance network guarding a space under this bridge. Ale jak se tam dostat? Perhaps you can take a look inside. Asi musíme rozstřílet tu skříň, ale možná to přitáhne pozornost hlídačů.
Astute intervention technique. No zas tak velkou pozornost to nepřitáhlo. Tak to hackneme a uvidíme, co najdeme. Incredible. There's some kind of secret police bunker down here, like a, what's the opposite of a serial killer's basement? Well, if Albion was stomping all over your workplace, you'd find a different place to store your lunch too. And it seems our mystery officer was dedicated. But what were they working on that led them to the Tone bombing? The computer's dusty enough to kill an asthmatic, but there may still be something useful on it. Tak buďme v úkrytu toho záhadného policejního důstojníka, nebo v opaku sklepa sériového vraha. This is Inspector Caitlin Lau. Well, former inspector now. Since Albion's coup, the Met is no more. The police brass had already buried the evidence anyway. Everything implicating Albion and Clan Kelly in the bombings. But I know Mary Kelly's band of twats were involved. And they're involved in other crimes we can look into. Me and a few good mates are willing to go off book, going after Mary Kelly again. I'll never fucking learn, will I? Tak co pak schovává v počítači? Inspector Caitlin Lau, video log. Clan Kelly and Albion are teamed up on some deal. I don't have all the details, but it looks to be human trafficking. The European Processing Center is the Albion angle. Since the bombings, they can grab anyone off the street. Call them illegal immigrants, potential DedSec insurgents, whatever. Though we know who the real danger is. So, Clan Kelly gets hold of these people, these immigrants, deportees, victims, really, and they're taking them somewhere. But where and why? It all comes back to the boss lady herself. I knew she was into something, but she wriggled off the hook. There's only one way I can do this. 24/7 surveillance on Mary Kelly. If I'm caught, well, this will be my last entry. But I have to see what she's hiding. So, our mystery officer was Inspector Caitlin Lau. It sounds like Mary Kelly was her white whale, and her investigation led her to the bombings. Oh, good. Albion is working with Clan Kelly. For a second there, I was worried they couldn't possibly get any worse. It seems like 0 Days Web covers all of the unsavory bits of London. Tug on a thread, and it leads back to them. Clan Kelly and Albion included. But we can't very well allow people to be snatched off the streets. We have to do something. Inspector Lau mentioned Albion is running their part of the operation out of the EPC. Detectives like us call that a lead. Tak to vypadá, že naše důstojnice Caitlin Lau odhalila, že Albion a klan Kellyů spolupracují na nějakém kšeftu, nejspíš na pašování lidí. Not too bad for a first go, if I do say so myself. You wouldn't have been recruited if DedSec thought you'd be killed that easily. Was that a compliment? Don't pay too much attention to Bagley's comments. Excellent job. This Albion Clan Kelly business leaves a bad taste in my mouth. And if Caitlin Lau's right, then this little nugget jumps to the front of the queue. We have reason to believe a former DedSec operative may still be alive, but missing inside the EPC. Angel Lopez, not London born, but I won't hold that against him, unlike some others. Looks like Angel got caught up in the immigration roundup, which, ironically, may be the only reason he escaped 0 Days DedSec purge. Anti-immigrant sentiment has grown in London since the bombings. Albion fuels it. It allows them to send anyone they want to their brutal refugee camp. We need to find Angel before they discover he's DedSec. This is kind of personal team.
but finding his trail might just shed some light on the Albion clan Kelly connection. EPC. Well, at the very least, we can assume he's still in the UK. Deportations are backlogged to all hell. I've sent the details to your device and advised our contact at the EPC. They can get you inside. Albion sbírá na ulici nepohodlné lidi jako uprchlíky, ilegální imigranty nebo stoupence deceku a posílá je do EPC centra. A z tohohle centra si tyto lidi odváží klan Kellyů. Ale kam a proč? K tomu nám možná řekne víc bývalý operativec z deceku Angel Lopez, tedy za předpokladu, že je ještě naživu. A pokud ano, nejspíš ho najdeme v EPC centru, v brutálním uprchlickém táboře, kde zřejmě skončil po antiimigrantských náladách po útocích Zero Day. Takže ho musíme najít dřív, než někdo odhalí, že je z deceku. Naším dalším úkolem bude dostat se do EPC centra za naším kontaktem a zjistit, zda je Lopez ještě naživu. Ale tento úkol si necháme na někdy jindy. Dnešní video končí. Děkuji vám všem, kdo jste ho zvládli sledovat až do konce. Pokud se vám líbilo, dejte mi like, sdílejte. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, dejte mi odběr. Díky také za vaši pozitivní podporu. Od mikrofonu zdraví Jekyll Haven. Díky za pozornost a nashledanou příště.